Dámy a pánové, já jsem Prez a tohle je kanál Heavy Tedies a jsou asi 2 hodiny ráno. A co by člověk mohl dělat ve 2 hodiny ráno? No přece natočit 3. epizodu z Dunwallských výzev a pak ji smazat, protože i když mu to trvalo asi 3/4 hodiny, se rozhodl, že to nebylo dost dobrý a natočit to znovu. Dámy a pánové, já vás vítám u 3. epizody z Dunwallských výzev, Dunwall City Trials, a kdyby vás zajímalo, proč jsem teďka tak akční, je to proto, že jsem nervózní a když jsem nervózní, tak točím let's play. Takže teda za sebe doufám, že moc nervózní už jako zas nebudu muset být, ale pro vás je to vlastně dobrý, takže to je jedno. Nicméně, máme za sebou už 4 výzvy a půjdeme se podívat na tu 5. Já jsem si to dneska zkoušel, když jsem si myslel, že to je na ostro a moc mi to nešlo, takže uvidíme, jak to půjde teď. O co vlastně jde? Budou po nás z vlaků házet barely a my je budeme muset trefovat. Jsou tady různý barevný barely, které když trefíte, tak budou dělat nějaké věci, já si to stejně nepamatuju. Teda počkat, zkusím to. Žlutej zastavoval čas, fialovej dával zdraví, modrej byl pěkná svině a tenhle ten temný zrak, ok, přečetl jsem to až na ty první 2, ale ty jsem si přečetl 2 vteřiny předtím. Jo, a vždycky na konci každého kola to zatroubí, vy si myslíte, že už to jde pryč, ale ne, ono to po vás hodí 2násobnou nebo 5násobnou dávku, takže tohle ještě tohle by bylo ještě v pohodě, kdybych idiot nemačkal levý místo pravýho tlačítka. Bože můj, tak jo. Tak, jinak takové upozornění, až to budete hrát, aby vás to nepřekvapilo jako mě. Ono to sice má nekonečně nábojů, ta zbraň, kterou máte, ale po každých 4 vystřelených se přebije. Jo, teď to přijde, sledujte, jo. Co mám jako zbláznit, nebo jako, co mám jako dělat, abych to zvládl? Odjedeš, nebo ne, ještě po mě hodíš další. No, jednoduše, jak vidíte, jak se ta zbraň jednou za čas tak jako otočí, tak to se přebíjí, takže sice má to nekonečno nábojů, ale přebíjí to. Jo, mimochodem, koukejte, kam jde ten vlak potom. Hustý, co? Ježišmarja. Tak, dobře, nestihl jsem to. Tak to bude šílený. Jak po vás nejdřív hodí jenom ten jeden, aby vás vzbudili tu naději, že by tam byl teďka nějaký hodnej strojvedoucí a on mi hodí jenom jeden, protože se zrovna vedoucí nekouká. Ne, ne, vzbudí by vás tu naději, hned ji zase zabije. Stejně jako mě zabijou tady ty barely a to není žádná metafora, ani euferismus, nic takovýho. Je to tak. No nic, dámy a pánové, já myslím, že jste pochopili princip. Takže nevím, jestli to má smysl zkoušet ještě jednou. Prostě jsem lemra a neumím se trefovat. 39% přesnost, to je docela fajn. Minule, když jsem to hrál, tak jsem těch nádrží zvládl rozbít asi 51. A vy mi to nevěříte. Tak on to ukážu, počkejte, teďka, schválně. Sledujte, jo? Tohle můžeme přeskočit, dělej. No, tak jo, sledujte, jo? Teďka toho profíka. Raz, 2, 3, pojď. Je, sledujte, jo? Všechny dám, úplně všechny. No, tak všechny asi ne, ale bylo to mnohem lepší, jo? Zatím 100% úspěšnost. Ok, tak 90% úspěšnost. Tak dál, pojď. Dobrý. Pojď. Pokud se nepletu, tak teď to zatroubí. O, bože, toho jsem se bál. Já, tohle jsou přesně ty situace, kdybych se rád plet. 70% úspěšnost. Ok, dobře. Přiznávám, když jich jde víc, tak já. Můj problém je v tom, že já neumím koordinovat, nebo spíš mám problém s koordinací ruky a oka. Dělá mi to problém při míření na jeden předmět. Že fakt mi prostě trvá, než zaměřím. Ale když těch předmětů na mě letí asi 15, tak se tohle asi z 18 násobí. A já prostě takhle překlikávám a netrefím vůbec nic. Tohle je ta pěkná ludra, že, do který nemám střílet. Tak zastavíme čas a trefíme ho? Ne, netrefíme ho. Samozřejmě, že ne. Proč bychom ho trefovali, vždyť? K čemu by nám to bylo? To je naprosto nepotřebný. Zatroubíš? Mhm. Ta 13 to tak trošku. Ježišmarja. Pojď. Dostali jsme kombo nádraží, což vůbec nechápu, co je, ale dostali jsme ho. Pojď. Ale no tak. Ale jako vidíte, že když se soustředím na jeden, tak mi to ve většině případů jako jde. Většinou ten žlutej trefím. Ale tak tím to tak nějak jako hasne.
Sakra. No pytle, jsem v čudu. Dámy a pánové, tohle je moje smrt. Připravte se na ní. Tak jo. No nic, mám ještě méně než předtím, takže to jsem vám toho monstra neukázal. No, hlavně, že jsem dostal body za přesnost, to je super. Ale jo, sakra, přesnost 56%, tak to je docela cool. No nic, tak u toho zůstaneme. Sice jsme nenašli panenku, ale já myslím, že to zvládnete. A půjdeme na další výzvu, která se vám podle mě bude líbit možná i trochu víc, i když co já vlastně vím. Máme jednu hvězdičku, to je fajn, čo vlastně máme dvě. Jo, tady máme dokonce tři. A nebože. Dámy a pánové, tohle je druhá výzva dnešního večera, dnešní epizody. A tuhle výzvu mám a nemám rád, je to těžko říct. O co se jedná? Všimněte si dvou základních věcí. Lebek nahoře a časomíry vpravo nahoře. Už to vidíte? Lebka uprostřed nahoře, časomíra vpravo nahoře. Já myslím, že vám to velice brzo dojde. Vy jste tady v takovémhle světě, kde mimochodem můžete i umřít. Ale nějak vás to moc neštve. Ten chodem tohle jsem si nikdy nevšiml, co to sakra je. To je právě hustě. No, a tady jsou lidi. A vy tím jako můžete, respektive nemůžete přes to sklo. Oni když na vás koukají, tak se vás vůbec nevšímají. Ale ta nemožnost interakce, nebo minimum interakce, skončí ve chvíli, kdy rozbijete sklo. A taky si můžete všimnout, že nahoře ubývá ta časomíra. A teď taky mimochodem ubývaly ty lebky. Ano, pochopili jste správně. Když rozbijete sklo, tak máte za určitý čas, který se vám ukazuje vpravo nahoře, zabít určitý počet nepřátel, který se vám ukazuje uprostřed nahoře pomocí těch lebek. A jak vidíte, minimum byl 3, zabili jsme 4, co znamená všechno. Tak, chápete to? Navíc, po každém kole máte vždycky bonusové kolo, které je trošku tak jako výzva. A tady máme třeba za 15 sekund zabít 3 nepřátelé za použití cihel či jiných nalezených předmětů. Což se mi minulé podařilo. A mimochodem ono se to generuje náhodně, nevím kolik těch možností je, ale jednou jsem tady na tomhle místě měl, že jsem měl zachránit obchodníka s uměním před zabitím. No, to je jedno. Rozbijeme sklo. Ježišmarja. A teďka tu stejnou cihlu použijeme, když se mi to podaří. Kde je? Kam šla ta cihla? Ne, tak použiju kladivo. Kde je? Tady, výborně. A tebe zabiju už ničím. Ale to nevadí. Mělo by se to zvládnout. Myslím, že byly 3. Jo, čekáme na důsledky. Důsledek je, že tamhle ten očividně nemá rád svoje kamarády. Protože tady leží mrtvý v krvi a on se ani nehne. Dál hlídá nádrž s olejem. Jo, to je vidět, jak peníze a vůbec cenné věci, v uvozovkách cenné věci, překonaly přátelství a lidský život. Je to smutné. Je to smutný obraz dnešní společnosti. Tak, tady máme zabít 5 lidí za 10 sekund, což je v pohodě, to zvládnu takhle, to vůbec nemusíme řešit. Nazdar. Nazdar. Zabít. A ještě tady to taky dáme. Výborně. To bylo docela snadný, bych řekl. Jo, taky 6 šesti, super. Bonusové kola, jestli tady budou ty tlampače, tak se jasně no. Já nevím, co jsou tlampače, já se přiznám, že nevím, co jsou tlampače. To tohle? Nebo je to tohle jako, tohle? Jak na ně mám hodit tohle? Já nevím, já je prostě zabiju, mě to jen nezajímá. Stejně jsem to nikdy nedal. Hlavně mám tady jednu kulku, takže to musí být tohle prostě. Já si myslím, že to mám sestřelit. Počkat, tu kulku můžu vzít. WTF? Aha. OK. Dobře. Jo. Krysy tady střílely kulky, přesně tak. To je takový speciální nový druh krys, který se vyvinuli díky té nákaze. Nosí u sebe zbraň, protože se bojí o svoje životy, aby na ně nezakašlala jiná krysa a nenakazila. Je to smutný. Tak jo, 14 sekund na zabití se mi nepřátel, to je jednoduchý. Rozbijeme, hodíme tady po tě... Dobře, to se mi nepovedlo. To jsem hodil dost blbě. Ale myslím, že bychom to měli i tak dát. Co myslíš, chlapče? Co? To byl hezký zvuk. 8 z 8, ty, zatím, až na ty bonusový kola, zatím bych řekl, že jedu, zatím 100% úspěšnost.
Tak jo, 16 sekund, což je zajímavý čas, na zabití 9 nepřátel. Nikdo z nich nesmí zemřít dřív, než skončí ohnutí času. No, tak to zkusíme takhle, no. Dobře, no, tak to mě mohlo napadnout. Ale co, stejně všichni víme, že ty bonusové kola mi nejdou, tak akorát bychom se zdržovali. Chceme na tuhle akci. 14 sekund na zabití 10 nepřátel. Tak jo. Pojď. Výborně. A tebe zabiju tady. Tebe zabiju tady. A ohni. Tebe zabiju tady. Tebe zabiju tady. A tady už nikdo není. Tak doufám, že to bylo akorát. Určitě to není 100%, ale... Jak tam stojí? Úplně. No, tak jako všichni jsou tady mrtví, ale zaplaceno jsme dostali. Whatever. 11 z 13, to je docela dobrý. Tak, bonusová výzva. Budeš mít 6 sekund na zabití 10 nepřátel za použití výbuchu nádrží s verlivým olejem. Tak jo. Uvidíme, to bychom mohli sakra dát, ne? Ne, ne, ona explodovala, ta druhá. Stačilo to aspoň. Co? Úplně. Vy jste to tady všechno rozbili. Nevím, spíš takhle. Děláte velký hluk. Panstvo vedle neslyší hudbu. A nevalejte se nám tady pod zemi a nedělejte tady tu krev. Klízečka má dneska volno. Nemá to kde uklidit. Ale jo, podařilo se to. 16 sekund na zabití 7 nepřátel rozbitím. Jasně. To nemusím číst. Kolik? 7, jo? To bych měl dát. Tak tady mám tuhle bombu. To po ní hodím, výborně. Jo, to bych neměl i takhle. A tady budou další. Stihnu to? 7, jo? Tak tady musím zabít jako co nejvíc, kdyby náhodou. Tady jsem zabil 3, tak jako 4 tam snad... Co zabije, ne? Ukažte. Tak tohle bylo vtipný. O, ono to exploduje! Tak co budeme dělat? Budeme jako na jehlách poskakovat na místě hned vedle toho člověka, co má na sobě tu bombu. Ha. Krása. Opravdu krása, dámy a pánové. Tak jo. Má 25 sekund na zabití vševidoucího Kembla nádrží s vedlovým olejem. K jejímu zapálení? Jo, jasně. Rozumím. Rozumím, ale vždycky jsem to zatím podělal. Já nevím proč, já jsem to vždycky nějak... Že bych to teď zvládl? Ne, počkej ještě. Ne, počkej. Opět lé. A já se to chtěl už po něm hodit. To jste neviděli, dámy a pánové. 6. kolo. Co pak nás čeká teď? Tohle už je velká oslava. Oh, Kemble, ahoj, Kemble. Tebe jsem měl před chvilkou zabít, ale nepovedlo se mi to. Ale teď se mi to určitě povedlo. Tak, 15 nepřátel za 15. Oh, žešmarja, to bude tohle ne. Tohle bude síla, ani cihlu mi tady nedali. Tak jo, tak to vyzkoušíme. Umři. Mám sem hodně granát. A mám sem tohle zabiju. Tohle taky, protože je docela daleko, tuhle, o, Bailová, nazdar! Tak co? Tady se něco? Aha. No, to dopadlo docela daleko. Ale počkat. Ale Kemble to přežil, to mě docela štve. Ale zvládli jsme to teda těsně, ale zvládli. Tak jo, bonusové kolo. Bonusová výzva, budeš mít 10 sekund, 10 nepřátel. Tak jo. To dáme, ne? Nebo ne? Já myslím, že jo. Proč jsme to nezvládli? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já nevím. Ale myslím, že jo. Zase ten Kemble utekl? Jak on to sakra dělá? No to je jedno, zvládli jsme to. Výborně. A to je konec? Aha, to má jenom 6.
Dobrý. Tak dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Dneska jsme měli trošičku kratší epizodu. Já to nebudu nějak moc obkecávat. Máme před sebou ještě, tak vypadá to, dvě epizody v rámci tady těch klasických výzev a pak uděláme asi speciální epizodu, kdy to projdeme na ten expert. Vidíte, že mám odemknuté jenom tři. A tyhle ty tři, já nevím, já se to asi pokusím odemknout, ale moc bych tomu teda nevěřil, vzhledem k tomu, jak mi ty... To je to první, uvidíme. Každopádně, mějte se moc hezky, napište mi dolů do komentáře, jak to vidíte s tím DLCčkem Dauda, jestli to chcete, abych to zkusil na tom streamu, nebo nechcete. A to je pro dnešek všechno. Mějte se moc hezky a dobrou noc.